Kámo, pojď se mnou, já tam nechci jet sám. Siky, nezlob se, ale mě se dneska s tebou fakt nikam jet nechce. Hele, já pro tebe jedu, jo, kámo, já pro tebe jedu. No, tak hold jo, no, tak když nějak nedáš. Tak kolik mi dáš na benzín? Počkej, jak jako kolik ti dám? Teď jsi říkal jako, že mám být jenom tvůj doprovod. No kámo, to máš benzín, olej, tlak v pneumatikách, vodu v ostřikovačích. Když jede víc lidí, tak to mnohem víc žere. A je to tady zase. Ty kokote uni! Tak se snad připoutáš, ne? Já nechci dostat pokutu. To pomůže. No kámo, hele, vezmi si aspoň tohle na benzín teda jako. Jsi hodnej, fakt nepotřebuju. Kámo, ne, ty jsi mě vezl celý den, tak prostě ti to aspoň musím nějak jako něco dát. Na, vem si to. Ne, já fakt pro kamaráde jsi kamarád, já to nepotřebuju. Vem si to, kámo, fakt si to vem. Fakt ne, fakt jsi hodnej, fakt. Tak jo, no, tak když teda nechceš, tak v pohodě. No tak, když jinak nedáš, ty vole, co tu máš? Co čumíš, ty kokote? Ty vole, musíš mi s tím takhle mlátit? Co jdeš tak pomalu, ty čuráko? 90 do prdele! Jsem troubil. A ten debil? Tak on mě jenom napálil. Napálil mě zezadu. Ty vole, já jsem měl celou dobu na ručku. Já bych potřebovala na poštu. Vem mi tam autem. Ne, nemůžu. Mám auto servisu. Přece nepojedu tramvaj jako nějaká socka. Hele, na to, aby zbalil holku, auto nepotřebuješ. Ona mě opustila. Kvůli tomu, že prej nemám auto, tak jsem... No, já jsem jinak, já teda pojedu, ale... Tak jo, tak čus, čus. Já ti tam hlavně vidět logo. Jakmile to bude možné, otočte se a jeďte zpátky. Ty vole, já nechci zpátky, vole! Hele, já ten benzín nechčil. Kretene, děláš si prdele, jsi tohle regulárně namůral, ty vole! Já neumím česky. Hej, zdar! A skoč si, čubino! To je tvoje auto? No jasně. Tak to tohle už potřebovat nebudu. No to víš, no. 2 měsíce jsem na to šetřil, když si to vydělal takhle, no. Ty, kanče, kanče jeden. A ven! Řekl jsem ti, že to máš jenom na tankovat. Jako já nevím, co s tím mám dělat, prostě troubil jsem, předjel jsem ho. No ten debil najednou přidal. Já jsem jel, jo, jenom normální rychlostí, jedu 90. Přede mnou se objeví nějaký člověk. Ty vole, ten jel 60. Já jsem ho chtěl prostě, no má je předjet, jel strašně pomalu, no mu předjel. Jako co si mám dělat, no tak mě napálil, ještě ujel čurák. Hajzl, ty vole, 70 mi ještě ujel, debil.